Takže budeme potřebovat jakýkoliv velký čtvereček, nezáleží na tu barvu. Tak, takhle to přehneme nejdřív. I na druhou stranu. A teď hned rovně takhle přes ten kříž. Teď to máte. A teď jakoby jak děláte letadlo, tak takhle to přehnout. Zase přehnout. A tady, takhle do toho strčíte, zavřete a máte první krok. Abyste to udělali, potřebujete spoustu těch a teď to takhle spojíme. Teď to máte. Buď si to můžete nechat takhle v kroužku, nebo stačí takhle strčit pomalu. A budete mít takovou transformací hvězdu.